My jsme tady RPG Bros. A jdeme natočit informačku, akorát, že teď bez Štěpána, protože ten už natočil včera bez nás. Ano. Takže s čím začneme? My dva s Dominikem budeme natáčet hru, která se jmenuje NHL 06. On pak bude točit, co budeš točit dál? Hearthstone a Štěpán bude točit Diablo. A já budu točit hru NHL 06 sezónu a možná někdy si zahrajem GTA San Andreas. Ano. A mám tam různé módy, tak uvidíme, Ano. pokud se vám to bude líbit. Vlogy, jak často budou vycházet videa? Pokusíme si každý den jedno video. Ano. Intro Pokud to nepůjde, intro nějak dotvoříme. dokopeme. A jinak bychom videa... Každý den by prostě vyšlo nové video od každého jiného, třeba v pondělí Štěpán, v úterý Dominik, ve středu já, Ano. zase ve čtvrtek Štěpán, Dominik, Prostě kdo bude mít já. čas. No. A někdy možná video i 2 videa. A Ano. já bych to dal takhle, že každý čtvrtek nebo středu by vycházely vlogy. Co ty na to? Dobře. I se Štěpánem samozřejmě. I se Štěpánem. Dobře, takže my vás zdravíme. Takže zatím čau! No.